Na konci roku starého a na začátku toho nového je většinou víc času na odpočinek, procházky a výlety. A tak co kdybyste teď s námi vyrazili do přírody, do Podkrkonoší? Na Trutnovsku leží hrad, který jako bájný fénix vstal doslova z popela. Vydejte se s námi na Vízmburg. Ten leží mezi Havlovicemi a Červeným kostelcem na Náchodsku. A také se mu přezdívá České Pompeje. Hrad nechali postavit příslušníci rodu Erbu Třmene. Pravděpodobně byl založený Petrem ze Skalice v průběhu 14. století. Jeho majiteli byli třeba pánové z Hostyni, pak Pardubic. A je možné, že tu pobývali pozdější první pražský arcibiskup Arnošt z Pardubic. Po nich byli majiteli až do roku 1447 příslušníci rodu Erbu Ostrve, páni z Dubé. Tak hrad Vízmburg vzniknul někdy v druhé polovině 13. století a bylo to vlastně na popud tehdy ještě přemyslovského krále Přemysla Otakara II. A potom jeho syna Václava II. Kdy došlo k osídlování do té doby víceméně pustých hraničních hvozdů na pomezí Česka a Polska. Hrad sice přežil husitské války, ale krátce po nich zanikl. Po husitských válkách tady sídlil pouze správce hradu, no a z něho se stal loupeživý rytíř, který jezdil do Polska dělat neplechu. To se Polákům nelíbilo, ovšem nikdy neměli dostatečně velkou armádu na to, aby hrad dobili a zatli mu tipec. A tak to vyřešili jinak a v podstatě se domluvili a přinutili toho pána, majitele hradu, aby ho prodal. Takže hrad zaniknul tím, že byl odkoupen a schválně pobořen. Zbytky paláců zůstaly pochovány pod hromadou suti a ta postupem času zarůstala křovím. Až do roku 1972, kdy tu začal archeologický výzkum. Tehdy se jednalo o unikátní nález raně gotického hradu a od té doby tomu tady říkají České Pompeje. Vízmburg je dnes už také chráněný jako kulturní památka a spadá pod Národní památkový ústav. O údržbu a konzervaci se stará spolek Sdružení pro Vízmburg. Po dohodě s památkovým ústavem došlo v roce 2020 i k celkovému zastřešení celého hradního areálu. Ale teď už pojďme na samotnou prohlídku. Během sezóny máme hradní jádro vybavené expozicema. Pracujeme na dalších a na dalších. Tady úplně vlevo vidíme prostor nad tím sklepením. Tam máme připraveno, tam budeme vymýšlet expozici novou teďka. Dole máme expozici mučírnu, ta tady samozřejmě na hradě nebyla, ale děti to mají rády. Tady v tom paláci, to je západní palác, tak tam je potom expozice takové cesty turistické po středověkých památkách mezi náma, Vízmburkem a Žabkovicima Šlaskie. Přímo proti nám vidíme velkou věž, tam si můžete podívat, tam je expozice jenom jakoby kostlivec dole a jinak je to vyhlídka. V protějším rohu potom vidíme expozici kuchyně, ta vznikla jako poslední část hradu až v 15. století. Nechybí tu ani expozice středověkého života. Například v tomto hodovním sále je možné i dnes skutečně uspořádat hostinu, třeba v rámci tolik oblíbených teambuildingů. A jako každý správný hrad má i tento objekt, tento areál vysokou hradní věž a také hluboké sklepení. Ve východním paláci je zase expozice archeologických nálezů. A v těch nejníže položených místnostech celého hradního komplexu jsou vystavené příběhy lidí spojených s hradem Vízmburg. V jižním rytířském sále zase najdete galerii, letos s expozicí Země hradů. Hrad Vízmburg je jeden z mála hradů na východě Čech, který je otevřený celoročně, tedy jak v letní, tak i v zimní sezóně. Ale nejen to, je otevřený ve dne a dokonce i v noci. Během zimní sezóny teďka máme otevřeno, dá se říct, nepřetržitě, na dobrovolné vstupné, které navrhujeme za 50 korun. Návštěvníci tady na to hradní nádvoří a do všech místností se mohou dostat volně. A kdo se v noci nebojí, může to zůstat i po tmě. A po dohodě třeba i přespat. Například po některé noční prohlídce. Na jaře zase turisty čeká další novinka. Od května budeme mít, jak říkáte, novinku, aplikace pro mobilní zařízení, kdy návštěvník, který přijde sem do nádvoří a do jednotlivých místností, se ocitne v době poloviny 15. století, bude si moc prohlédnout, jak to tady vypadalo, bude si moc projít mezi těmi lidmi, kteří tady tenkrát žili. A vlastně bude vtažen do toho středověku. Tolik silvestrovsko, novoroční díl našeho cestovatelského seriálu Na cestách Královéhradeckým krajem na východu České televize V1. A než vstoupíme do 5. ročníku našeho cestovatelského pořadu, popřejeme vám všem našim divákům veselý konec roku a šťastný rok nový.
I v roce 2024 se na vás budeme těšit. Třeba i s vašimi tipy na výlety, které už teď můžete psát na e-mailovou adresu lada.jakub@v1tv.cz.